A samozřejmě mrzelo mě, že diváci, když jim šli hráči poděkovat za fandění, tak to nepřijali a to mě trošku mrzí, protože hráči se vydali stejně jako v Iráku ze všech sil pro Omán, že prostě hráli proti hráčům, který hrajou Premier League, Bundesligu, Paris Saint-Germain a tak dále, jako, takže nevím. A i přesto, že jsme prohráli, tak jsme hráčům poděkovali, protože ten zápas odmakali, odřeli. Spoustu hráčů jsme museli střídat kvůli křečím a zraněním, takže tady prostě potom ta porážka mrzí o to víc.